Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit na to, že mám teď nový merch v Robloxu a najdete ho jako Makouškovy krtečkovské kalhotky. Budu moc ráda, když si ho koupíte a sejdeme se s ním společně na streamu. A teď už zpátky k videu. Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dalšího videa a dneska tady máme Mining Simulator, protože vyšel update, vánoční update, takže se jdem na něj podívat. Vím, že jsem nenatáčela na tenhle ten kanál, teda jakoby mining, ale streamovali jsme ho, takže jinak ho hraju, takže ne, nejsem z toho v tom nováček nebo takhle, hraju ho už fakt dlouho. No, ale můžete se podívat krásně, sněží nám. Máme tady i novej svět vánoční, takže na ten se určitě podíváme. Ale asi se nejdřív někde, tady máme novej event. Tak se nemůžu na něj kouknout. Ó, samý dárečky! Jasně, se vracíme domů, šopík, jasně. Jasně, Marcha. Jo, my se jdeme podívat do toho shopu, protože shop mě zajímá. Shopík mě zajímá, co tam je nového. Ježíš! Jo, tak tolik nemám, ale je to hustý. Lečka, tohle je klasika. Lightpack, hustý. Tohle je klasika. Tohle je hustý, to je top. Zkusím na to našetřit, teda asi ne teďka, ale jednou bych chtěla na to zkusit našetřit, i když jednu miliardu asi nebudu mít. Jo, ještě baťušky se kouknem. Na ten bych zapomněla. A máme tady, Jezus, to je taky roztomilý. Baťušky ve tvaru dárku, tak to je top. Tak na to si taky nenašetřím, jo, nemám tolik peněz. Teďka si můžete, aha, tak mám skoro. No nic, koukneme se, co tady, jo, jsou tady i nové ODčka, takže se na ní koukneme. Jdem kopat třeba sem. Jo, asi tak vypadá, že co kopeme, ani nevím. Oh, tady i led, hustý. Led, aha. Jo, já mám vlastně malý boťoch. To bych si asi měla koupit větší, co? Tak jdu ještě domů a koupit si větší baťůžek, aby jsme se mohli podívat na více věcí. Takže tamhle dám. Jo, máme tady, je tady i nově udělení, tak na to se taky knu. To já už jsem tady sakra dlouho nebyla. Aha, 2 miliony, 4, 7,5, 11. Tohle by mi mohlo stačit, takhle. Jo, tady máme i takhle udělený nově. Hustý, hustý. Jo, tam v životě taky nebudu, takže pff. Vlastně proč na to koukám, když tam nebudu, že jo? Když tam byla já, tak na to koukám furt. No nic, jdem do své džuzny, kterou jsme si začali kopat. Dá se říct, jo, asi jo, kopače. Nalezli jsme teda zatím. Oh, co to je? Ježíš, to jsou koule vánoční, tak to je top! Kolik dávají? Celkem dost. Oh, tady máme i bílý. Jo, to jsou ty sněhový koule, ty dávají málo, ale jsou hustý teda, takový koule. Jo, tohle je nový, ne, počkej, tohle už tam bylo, nebyl světlejší? Teďka nevím, teďka si nejsem jistá. Asi ne, jo, tady máme barevný koule, ty jsou hustý. Je, už to mám zase plný, sakra. Jsem se nějak opět větší, co? Nevadí. Tak se budeme koukat postupně, pomaleji. Aspoň to nebudeme mít hned naraz, takže takhle. Ale vydělává to teda hodně, nebo vydělávám tak hodně já? Asi jo. Asi vědí, že to hraju já, tak prostě. Oh, to je hustý! O, to už dává hodně. 2 mega. Jsou nějaký věnce, to jsou ty, jak se dávají na dveře, že jo, myslím. Je, už zase. 36 milionů? Sakra. Já už mám i na nový rebit, ale jo, mám, ale kupovat ho nebudu, protože to by trvalo dlouho. Že si ho koupím potom, anebo bych si koupila tu šavličku, nebo prostě to, čím kopu, takovou tu, ten tromeček, jak jsme na něj koukali na začátku. Je, už zase. Ten stál ale jednu miliardu, co? Miliardu? Já nevím teďka. Já nevím, kolik tam těch čísel bylo. Tohle je top. Doufám, že tady bude ještě něco. Třeba vánoční stromečky by tam mohly být.
Stále stejný, stejný, stejný. Aha, máme plno. Ó, 57 milionů. Jak tak vidím, tak tady se dobře asi jako sbírají prachy, když to tak řeknu. A že lidi, kdo hraje mining. A, tady jsou i černý. To bylo uhlí. Jo, co jsem říkala. Jo, kdo má hrát mining a potřebuje hodně peněz. Choďte sám. Teďka dokud to máme, takže fakt jako hustý. Co budem pít? Kolik? To jsem si vzala? Tady. Skipnem. Nechci. Ice cream, to je hustý. Ale dávat si to nebudu, protože mám dobrý věci. Třeba příště. Já doufám, že tam ještě bude něco novýho, jako ještě něco jako jinýho. Zatím furt máme to stejné. Že ten ale let je teďka, není teďka světlej, nebyl předtím tmavej? Teďka se nejsem jistá. Ale myslím si to. Nebo asi mi už přestává jako sloužit ty oči, nebo fakt nevím. Questy, to nedělám. Zbytečný. Co máme tady? Jo, jasný, tady si tak můžem, no za Robuxy. Ne, ne. Ale fakt se dobře teda tady vydělává, to je jako fakt dobrý. Ale, mohli by tady ještě přidat ještě něco jako lepší. Sakra, já se si fakt budu muset koupit ten větší baťoch. Zkusíme si našetřit na ten baťůšek, na ten ne, já chci zase tu teďka, kopátko anebo baťůšek vánoční. Lidi, nevím. Ale škoda, že tady doufám... A tohle je zase úplně jiný blok. Asi tenhle se fakt jako si mění, nebo aspoň mi to tak připadá. A mám malý baťoch. Kolik vůbec stojí ten baťoch? Kolik stojí ten baťoch? 390, já už na ní mám, ale má to... Počka, kolik to má? Tolik? Koupíme si ho. To si koupím, takže... Ještě chvilku. Ještě tak dva výkopy a budeme ho mít. Je, yeah, vedle. To je dobrý ty koule. Oh, máme nový. Cože to je? Počkáte, na to nevidím. Málo prostoru. Jo, to jsou ty sněžítka, ty jsou hustý. Teda sice je nekupuju, ale vím, co to je. Oh, tady jsou taky. Sakra, už zase nemám místo. Ještě jeden výkop a už na něj budu mít. A to, co se vyplatí, jak říkám. Ty koule jsou hustý takhle po těch stranách. Jo, my si vezmeme to sněžitko, kolik stojí? 790. Jako nic moc, no. Ty věnce jsou lepší. Iceblock, tyjo, to je jak něco jako ten obsidian na tom hlavním. Co si jdem koupit? Jdem si to koupit. Baťu, ne, tohle nechci, já chci baťůžek. 910, no to už nechci. A to je hustý. Máme dárek na zádech. Teď se bude kopat ještě líp, vám říkám. Že to snad 10 milionů, to jsem snad v životě neměla na zádech. Jo, sněžítka. Jo, tohle to dává hodně, tohle ten černý. Ten dává pak hodně. Lede, seš moc, jo, tohle už je rychlejší. Oh, perníček, tak to je taky hustý. Doufám, že budu dávat šreka jako tohle ten rok. Jo, máme i hrníčky. No tohle si vezmu, to stojí hodně. Ten hrníček je taky top. Teďka mě ještě napadá, jestli narazím ještě na něco. Já teďka můžu kopat až do, nevím, do konce světa. Dobrý. Ha, let nechci, ten je moc těžký, ten moc dlouho trvá, to nikdo nechce. O, perníček, ten si vezmu.
Tak to... Oh, to jsou... To má naznačovat asi zvonečky. A teďka mi bude strašně líto si pořídit další rabbit. Protože... Prostě o všechno přijdu zase. Ale furt perníček je furt top. Furt má nejvíc. Tyjo sakra, už jsem takhle daleko. Ještě tady bude něco novýho. Je ledešup, kopej, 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 kopej. Tímhletím tempem si myslím, že si můžem dovolit pak i to vánoční kopátko, nebo ten, tu šavličku, nebo co to má být, nebo co to má vlastně značit. Myslím, že si to taky bude moc dovolit. O, tady už někdo kopal. Tohle už trvá trošku díl, no, jak to má hodně. Ježiš, no tak tohle obejdu. To kopat nebudu. Ty už bude mít milion nakopáno. Bože. Celkem mě zajímá, jestli to nakopeme celý, to asi spíš ne, ale zajímá mě, kolik dostaneme prachu za to. Perníček, já chci pernička. Jednou jsme tam nechali, nevadí. Vlastně já teďka přijdu i o tohle, co sakra. Já si nechci pořizovat rabbit. Chci být bohatá. No, pro potěšení si ho koupím, tu šavličku, když ji asi jako nebudu dlouho používat. Ale to vůbec nevadí. Pro můj dobrý pocit ji budu mít. O, tady někdo kopal. My kopem teda furt stejně. Teda měli jsme tam sice jednu malou odbočku, ale to vůbec nevadí. Zkusíme dokopat ty 2 miliony a půjdeme to prodat, protože mě zajímá, kolik za to dostanem. O, tady jsou dárečky, hustý, máme něco novýho. Ještě chvilku, necelých 200. O, dárečky. Musí to začít opravovat. No nic, jdem to prodat. Tohle si vezmu. Jdem to prodat a zajímá mě, kolik za to dostanem. Oh shit. Tak to je sakra hodně. Kolikže stojí tamto? Sakra, ještě kousek. Kousek malinký. To chci. Jo, jsem trošku nenažraná, já vím, ale chci to. Ještě kousek, šup, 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 šup. 20%, šup. Pořídíme si to. A chci to prostě. Hádem to. Jdem kopat. Myslím, že kopneme asi párkrát a už to asi budeme mít, že jdu si to koupit hned. Kopeme stále jenom rovně, že do strany, nějaký strany, to nás vůbec nezajímá. Co myslíte, už to budeme mít moc? Já si nejsem jistá, jako nechci zase vylíst moc brzo a nejdou sakra, chybí mi třeba tisícovka, že jo. Kolik máme nakopáno? Tak nakopáme 500 bloků, 500 tisíc, pardon. A zkusíme to. To si myslím, že už je i moc. Jdem to prodat. Jdem to prodat, protože to chci, ne, sem chci jít. Tak teďka... A máme na to, máme na to, máme na to. A ne, jdou. Já nevím číst. Máme to! Tak to je top tohle. Jsem vánoční. To je fakt ale hustý. Jdem zkusit, jak to kopat. Jak víte, jak kdybych chtěla někoho mlátit, šumte na to. Doufám, že jako mě nikdo neokupuje, proto dobrý má štěstí. Jo, tak to je jiný kalibr. To je jiný kalibr. Celkem mě zajímá, až narazíme na led. Jak dlouho kope... Aha, sakra hodně kopem ten led. Tak to je úplně něco jiného. Tohle je jiný kopáníčko teda. Tohle je jiný kopáníčko. Ha, si tohle. To teďka budu mít peněz jako šlupek. Oh. Zase ke mně leze. Parchant, nemůžeš dělat svý díry. Tohle jako... Teďka mi strašně líto si kupovat nějaký rabbit. Tady to asi už hrát nebudu, jako.
bych o to všechno musela zase přijít. A nic, jdem to prodat. Prej si můžu koupit další. Za chvilku. No nic lidi, já si myslím, že to bude všechno. Já si myslím, že vánoční update jsme si trošku představili. Vypadá to nádherně, vypadá to strašně kouzelně, prostě ta atmosféra vánoční. Fakt strašně krásný. A je mi líto teda tohodle toho se vzdát, jestli si budu kupovat někdy nějaký rebit, nebo jestli to vůbec budu někdy zase hrát, protože tohodle se nechci vzdát. Takže se mějte krásně, můžete zanechat like a koment a uvidíme se příštího videa, mějte se krásně a ahoj.